aj herecké hviezdy. Ty pro mňa něco máš? Majú zlé dni. Ondro, ja som skúšer se strnízka. Ja viem, jak vypadá dobře promyšlená koncepce. Ale šikovný agent... Eliško, mám pro tebe casting. Role šitá tobě na míru. Si s tým poradí. Chtěj tě zpátky do Ranařů. Natočili by pohřeb. Finále seriálu... Vytoč môjho agenta. V stredu o 20:40 na Jojke.